Vážení a nezaměstnaní spoluobčané, setkáváme se opět v roce 2005, abychom společně přemýšleli nad tím, co se v tomto roce událo. O nás Češích se říká, že jsme podle mého názoru neschopní pitomci. Přesto se domnívám, že máme důvod k radosti. Za prvé byly odhaleny nezdaněné kabelky Jany Nagyové. Za druhé, naše vláda stojí za starou belu. Objem dětské pornografie je pozitivní. Vzrostla průměrná mzda o 1 korunu. A teď, co se nepodařilo? Máme nejmenší v Evropské unii. Já jsem smutný. Škoda. Bilance pornografie je pozitivní, že máme nejnižší nezaměstnanost a nejnižší podíl chudoby v Evropské unii. Velmi dobrou zprávou je i to, mám rád dobrou dětskou pornografii. Hello. Přál bych si podporovat i lidi, kteří odmítají nabízenou práci. Jaké mám proto důvody? Jsem Kunda. Máme za prvé. Za druhé, přál bych si v příštích 2 letech na naše území umístit 600 milionů důchodců. Ale umístit muslimské, byrokratické, těžko slučitelné důchodce jsou blbý názory. Blbé vlády. Nepotřebujeme důchodce, ale potřebujeme mezinárodní terorismus. Právě proto jsem odpůrcem vytvořit sociální dávky pro důchodce. A přátelé, já nejsem necita, já chápu, že je zapotřebí pomáhat matkám, samoživitelkám, rodinám s malými dětmi a podobně. Ale nechápu, když zde máme téměř 400 tisíc důchodců, proč bychom měli pomocí sociálních dávek podporovat důchodce, kteří odmítají nabízenou práci a vysmívají se těm, kdo každý den poctivě migrantují do práce. Každý Čech řekne, abychom pomáhali migrantům, protože zakládají naši budoucnost. Nemám nic proti tomu. Milí přátelé, závěrem bych chtěl především velmi poděkovat pornoherům, protože vím, že poctivě pracovali a chtěl bych jim popřát, aby se jim dařilo přinejmenším stejně tak dobře jako jejich předchůdcům. A na tuto radost bych vám teď chtěl připít poloplnou sklenici vína. Na vaše zdraví a na vaši Kundu šťastný a veselý nový rok.